V minulém díle jste viděli. Ahoj, ahoj. Niku, jak se máš? Dlouho jsem tě neviděla. Gatsby? Vždyť to je můj soused. Gatsby? Jaký Gatsby? Gatsby, to mi něco říká. Niku, budeš mi o tom muset všechno říct. Já teď musím do práce, ale vrátím se. Počkej tady. Tak pustíme si televizi? Můžem. Už jsou dvě. Daisy je v televizi. Dobrý den, já vás vítám u našeho pravidelného pořadu Pobavme se spolu. Dnes tady máme na návštěvě Jaye Gatsbyho. Dobrý den. Vy jste byl v 80. letech velkou hvězdou. Můžete mi říct něco o své kariéře? Slečno, bylo to něco nádherného. Já jsem ještě z té éry, která zažila ty opravdové velké davy. Dneska je to samý YouTube, Facebook, sociální sítě a tak dále. My jsme měli stadiony. Skutku? Byla to procházka růžovým sadem. Byla to doslova pohádka. Užíval jsem si to. Jednou z vašich nejpopulárnějších písniček je písnička s názvem Faith, což je v překladu víra. Proč zrovna tenhle název? Bylo to o mě a o mé přítelkyni. Prožívali jsme spolu tehdy takový krásný romantický vztah. Velmi jsme se milovali, ale bohužel nebylo nám přáno. Museli jsme se rozejít a dopadlo to špatně. Ale vložil jsem to do té své písně. Tak se na to podíváme. Jasně, jdeme na to. Your body, I know not everybody has got a body like you, but I got to think twice before I give my heart away, and I know all the games you play because I play them too. Oh, but I need some time off from that emotion, time to pick my heart up off the floor. Oh, when that love comes down, I gotta have faith. I gotta have faith. Because I gotta have the faith, faith, faith. I gotta have the faith, faith, faith. Tak děkuji vám moc za váš rozhovor a za váš čas. Děkuji, že bylo jste přišel. A co se ta Daisy s ním vůbec zahazuje? Nesnáším tyhle ty hvězdičky, co naspívají jednu písničku a celý zbytek života z toho těží. Blonďatá trvalá na hlavě a kožený kalhoty. Ale jo, nesnáším osmdesátky. Naschledanou. Kdysi jsem znala Gatsbyho, ale on odjel. Měl proto hodně závažné důvody. Jak vy to víte? Daisy, to jsem přece já, Gatsby. Celou tu dobu jsem tě hledal, hledal jsem tě jako blázen a teď jsem tě konečně našel. Tak to jsi ty. Já jsem myslela, že jsi zmizel. Ty jsi tady. Daisy, pojď, utečeme spolu. Utečeme ode všech, všechno hodíme za hlavu. Souhlasíš? Já bych ráda, ale
jsem vdaná. A jsi šťastná? Těžko říct. Prosím tě, chci se s tebou aspoň jednou setkat, jednou se vidět, nikdo o tom nebude vědět. To je, jako kdybych ho podváděla. Potkáme se dnes v 6 hodin. Prosím, buď tam. Ahoj. Ahoj. Tak jaký byl rozhovor? Ale fajn. Taková bývalá hvězda z osmdesátek. Nic se nestalo, celkem frajer. Ježiš, osmdesátky, nesnáším tu dobu, měla by se celá vymazat z historie. Je to tak. Objednám pizzu, jakou chceš? Šunkovou. Ale šunkovou. Díky. Kam se chystáš? Jdu s kamarádkou. Dámská jízda. Mm-hmm. Tak si to užijte. Tak se měj. Měj se. Ahoj. No ahoj. Něco bych od tebe potřeboval. Ach, Jay, já ani nevím, co mám říct. Tak dlouho se neozvat. Už jsem si nikdy ani nemyslela, že se vrátíš. Teda chvilku jsem doufala, že jo, ale pak jsem si řekla, že asi ne. Že jsi asi odjel navždy. Neudělal jsem to schválně. Měl jsem tehdy spoustu faninek. Doráželi na mě. Nechtěl jsem ti ublížit, chtěl jsem, abys byla šťastná, nechtěl jsem, abys na mě žárlila. Takže jsem prostě musel odjet a musel jsem to udělat tímto způsobem, aby ses mohla znovu zamilovat. Jinak to nešlo udělat, rozumíš? A ten tvůj manžel, ten Tom, jak se vlastně jmenuje příjmením? Buchanan. Buchanan? Jako ta ropná společnost? Ano, ta patří jemu. Ropa? To jsi ty? Ano. To jsem já. Chodím sem už asi 10 let. Děkuju. Díky. Tak do toho. Tak do toho. Je, Daisy, Daisy, pozor. Jay Gatsby, já jsem tak šťastná. Takhle jsem se dlouho necítila. Pojďme spolu protančit celou noc. Daisy, řekla si Tomovi, že se vrátíš domů, nemůžeme jít nikam ven dlouho. Tak řeknu, že jsme se u kamarádky opili. Co je na tom? No tak dobře. Tak krásný večer. Ano. No šéfe, myslím, že mám to, co jste hledal. Kde jsi byla?
jako kamarádky. Jako kamarádky. Jsem ti říkala už včera. A co je tohle? Tome, počkej, počkej, já ti to... Já jsem ti nestačil, Daisy. Dal jsem ti všechno. Dal jsem ti peníze. Dal jsem ti dům. Dal jsem ti lásku. Vypadni a už se nikdy nevracej. Jay, prosím tě, Tom to všechno ví a hrozně mě zmlátil. Můžeš prosím tě přijet? Já se tak bojím, že by nás Tom mohl nějak začít pronásledovat. Něco by nám mohlo udělat. Mám strach. Daisy, skroč své emoce. Není se čeho bát. Ty se snad nebojíš? Ale prosím tě, čeho bych se měl bát? Že tě zabije. Nezabije mě. Já se ničeho nebojím. Dokážu se o sebe postarat. Miluješ mě? Až za hrob. Taky tě miluju. Jay, prosím tě, co mám dělat? Co? Proč? Jay, nemůžeš umřít. To mi nemůžeš udělat. Vždyť nic jiného nemám než tebe. Já už tu dlouho nepobudu, ale chci, abys věděla, že tě miluju. Omlouvám se. Sbohem, Daisy. Ne, ne. Jay, Jay, napuštěj mě. Exitus 9.15. Jay Gatsby byl dobrý člověk. Mrzí mě to. He cleans his crystals while I...
my best deal, feels me boy, never had a chance. Pokračování příště. No to jsem já myslím, že to, jo, dobrý, bude se prcat. No jo, to bylo. No mně se taky líbí, to víte, že bych si taky to rozdal, no ale to by mě moje hnala. Tak, tak a čau. Well, I guess it would be nice if I could touch your body. I know not everybody has got...